Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Dnes zasedala konference Rady seniorů a je mi moc líto, že jsem se nemohl osobně zúčastnit, abych seniorům představil podrobněji náš program pro seniory. Premiér Andrej Babiš na setkání zmínil, že prosadil, že důchodci dostali více přidáno. Se skromností sobě vlastní zapomněl ale připomenout, že to bylo také díky hlasům poslanců SPD. A zároveň pan premiér zapomněl zmínit, že nedodržel svůj slib na minulé konferenci seniorů, kde říkal, že chce zvyšovat důchody nikoli v procentem, ale všem pevnou částkou tak, aby se nadále nerozevíraly nůžky mezi nejnižšími a nejvyššími důchody. A se svou příslovečnou skromností zapomněl opět zmínit, že to byl programový návrh SPD, který jsme jemu a vládě v minulosti navrhli. Samozřejmě mi nevadí, když SPD vládu inspiruje a ona plní náš program. A jelikož to jsou dobré návrhy, tak ať si to pan premiér vydává klidně za svoje dílo. Ovšem, to horší je fakt, že vláda naše návrhy cestou lehce pokřiví. Návrh SPD totiž byl a je, aby se důchody o pevnou částku zvyšovaly standardně, systémově. Vláda Andreje Babiše to pochopila jen jako fajn mimořádné předvolební lákadlo, které použije pouze jednorázově, když bude třeba rychle získat voliče. Další z našich návrhů, kterého se pan premiér velmi ochotně minule ujal a představil ho jako svůj, je zakotvení výše minimálního důchodu. A se skromností sobě vlastní vám, vážení seniori, opět členové vlády zapomněli říct, že na realizaci jaksi zapomněl. Asi toho mají hodně a na realizaci slibů seniorům jim prostě nezbývá čas. Nevadí, my v SPD jsme si tu práci dali za ně a v tuto chvíli dokončujeme novelu zákona o důchodech, která zavádí jednak minimální důstojný důchod a současně i hranici tohoto minima. Tím minimem by měla být minimální mzda určená zákonem. Je to jednoduchý model, který navíc nebude stát až za stolik peněz. Státem stanovená minimální mzda je pro příští rok 13 350 korun a průměrný starobní důchod těch, co odešli do důchodu v řádném termínu, byl v prvním letošním poletí 12 369 korun a u mužů dokonce 13 633 korun. Dorovnání důchodu tak, aby měli všichni minimálně 13 350 korun čistého, by se proto týkalo hlavně žen. A věřím, že našim maminkám a babičkám slušný život ve stáří přejeme všichni, bez rozdílu politického dresu. Na základě našeho návrhu by se muselo nejvíce přidat těžkým invalidům, kteří dnes živoří s opravdu žebráckým příjmem 11 403 korun. Ale ani tady snad nebude mít problém vláda Andreje Babiše, která neváhá dát 500 milionů firmě, která měla loni čistý zisk 186,5 miliardy korun. Seniory i pana premiéra snad potěší, že jako základ našeho návrhu jsme použili návrh Rady seniorů, který předcházející vlády odmítly nebo až do dneška ignorovali. Pan premiér si zakládá na tom, že prý nekecá a dělá. Vážení seniori, SPD nekecá, návrh zákona o minimálním důchodu zpracovala a předloží ho v parlamentu. A já vás prosím, pojďme všichni následně veřejně sledovat, zda Babišova vláda, vládní koalice hnutí ANO, ČSSD a KSČM nebude jen kecat, ale ani mlčet a pustí se skutečně do díla a pro tento návrh SPD, který si navíc už párkrát verbálně přisvojili, alespoň zvednou ruku. Snad bych ještě jenom dodal, že navrhujeme, aby se rovnala výše minimálního důchodu, výše minimální mzdy v té nominální částce, která je vždycky navrhována, to znamená od příští roku by to bylo 13 350 korun pro všechny seniory a od této částky výše zásluhově. Takže by se důchody lišily samozřejmě senior od seniora, ale minimum garantované státem by bylo stejné a od té částky zásluhově. Takže mi napište prosím do komentářů, co si o tom myslíte vy a jestli se mnou souhlasíte, prosím sdílejte a já vám přeji krásný den.